Nedostali jste k Vánocům VIP na Qplay? Jakmile vás jednou zabijou, hned se odpojíte? Nevyděláváte miliony denně? V tom případě se koukejte a uvidíte, jak si za pár minut vydělat několik tisíc coinů. Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte opět zpět na kanálu Plán B, jsem tu dnes se Slukym a Petrem. Ahoj kucí. Dobré poledne. Máme pro vás jednu takovou skvělou novinku, kterou pojďte hnedka vyzkoušet, protože jakmile tohleto video natočíme, tak to bude určitě do pár dní opravený. Ale přišli jsme na to, nebo respektive jeden týpek přišel na to, jak tedy na krystalech natěžit co nejvíc levelů a zároveň jak z toho získat co nejvíc coinů. Takže my se dnes pokusíme o to získat třeba 10 000 coinů, jenom za tady tu jednu hru, jak nejrychleji to bude jenom možné. A jako hrajeme Fortress, to je, že jo, klasika. No jinak, Sluky, nespomněl jsi, jak se jmenuje ten člověk. Ten hoch se jmenuje Tripex. Takže děkujeme Tripexovi, že nám vnukl tak skvělý nápad na toto videjko. Je nás tady sice míň, ale to je právě úplně úžasný. Jestli si chceme prostě získat co nejvíc levelu a co nejvíc coinů, tak je nejlepší, abychom tady měli co nejméně lidí. Taky máme Slukyho ve žlutém, ne, už modrém, jo, takže seš v modrém, pěkný. My jsme červený, Sluky je v modrých. Já mám viděl jsi tu kejpku toho Olinka? Prej Lidl. Lidl. Lonzicht. To ještě z němčiny. Ale ta Labimont Cape to je úplně úžasná věc, až na to, že to není permanentní, že to máš prostě třeba na měsíc, chápeš? Lidl se vyplatí tam. Tam si můžeš dát úplně cokoliv prostě. Jak by řekl MTF a jíst nahé fotky svoje matky. Já už mám fulia a lopatku. Výborně, já jsem si právě natěžil na 25 levelů. Koukám, že mám trochu sklus. Já nemám ani luk. Ach jo, omluvte mě za můj pomalý začátek, já jsem tady nějak nemohl nahodit action, takže se to trochu protáhlo, kvůli tomu jsem netka nemohl začít těžit. Tak, Power 3, tak mi když tak natěž taky diamanty a my vás už teda asi nebudeme napínat a rovnou řekneme, jak se to teda provádí, tady ten fígl. Zkrátka, jdete na střed. Zabijete žlutýho. Počkej, já to asi názorně až ukážu. Jo, zabijete žlutýho. Z něho vám vypadnou dva diamanty. Z těch dvou diamantů vykraftíte diamantové lopatky a tady ty lopatky si mezi sebou spojíte, počkat, já mám další power 3, ne. Tady ty Fe3 lopatky si spojíte, čím získáte Fe4 diamantovou a tato skvělá lopatka těží už instantně veškerý gravel, který tady máte na středu a potom se jenom proběhnete a máte úplně hrozně moc levelu, že to ani nestíháte počítat, hlavně si trochu stlumte zvuky, protože... Bolí z toho hlava, kámo, já to musím úplně vypnout, asi, jako já to hnedka asi tady jako trochu utnu, jakože... Ale nekecejte, nad tím se staví na střed. Máš docela dobrý tým, ne, ale já teď vůbec nic neslyším. Oni jdou po mě dva a já vůbec neslyším, jestli po mě... No počkej, ty stejně neslyším kroky, co dělám? Nebo slyším, já vlastně jo. Dobrý, mám oko navíc. Pořád lepší, než kdybys to neslyšel přes ten... pinkavej, úžasný zvuk. Jo. No nevadí, tak budeme mít zkrátka stišený zvuky. Tak, jak jsem říkal, pokusíme si získat takhle 10 000 coinů, aspoň tak, jo jinak, takhle, hele, dívejte se. Když těžím normálně Fe3, tak to netěží instantně, je to takový pomalý. Tak, děj se ve voidu. Tak teď dostaneme 10 levelů, už si to můžu spojit. Tak, krása. Teď máme Fe4 a mně stačí, když se tady takhle proběhnu a klidně spočítejte, hele, skválně, zkusím první 25 levelů. Nebo počkej, nám stačí 20, no to je jedno. Skválně, spočítejte, za jak rychle získáme 25 levelů. Já čekám, kdyby to spadne, protože mě to bere tak 60 FPS, když to těžím, ty vole. Jo, to já jsem se mohl dívat vlastně vpravo na tu časomíru. Tak jo. Já tady vidím to. A potom? Naskládám tady šípy. Krok číslo 2, jakmile máte 20 levelů, já mám teda 25, to nevadí, tak si tady koupíte 44. Ten instant heal a za to dostanete 100 coinů. Páč, ono, za každý ten potion dostáváte stejně coinů, ale prostě instant heal je tady nejlevnější, takže se vyplatí kupovat ten instant heal. A teď jsem to asi nestopoval. No to nevadí, počkej, tak dám 20 levelů schválně. No, taky by bylo dobrý mít full dia, kdyby se někdo naběhl, ale to je vedlejší. Počkej, bat, mě to neukazuje, kolik co stojí. No musíš na to kliknout, to je takový... Tak jo, hele, je 54.10 a začínám těžit, tak schválně jo. Za jak dlouho dostanu 20 levelů. Tak, no, to je jiný. Za 10 vteřin, hej, za 10 vteřin si vyděláte normálně 100 coinů, to je úplně... Jo, ještě musíte mít prázdný inventář. Hej, to je úplně hrozně moc. Protože se nedají prodávat čípy, víš co, třeba jako na Bilvič.
To je taky škoda, no, ale... Hele, tak jo, hele, nebudeme tady dělat teď takovýhle věci. Já si potřebuji v první řadě natěžit full dia, aby sem potom někdo nepřišel, jak mám ty zlomený zvuky, tak ho ani neuslyším. Myslím, že ta česká je úplně k ničemu. A, už jsem dostal kick. Aha. No, přijdeš o všechny zombíka, věci. Nebo to... No tady nemáš zombíka, hádám. Až tím se konečně dostali na střed, jako jo. What the fuck? Tak ale to nevadí, ne? Já ti nadržím. Já nemám ty věci! Já ti trainu full dia, to neřeš zase. Tak o, buď dobrej. To fakt mě zle. A co jsi dělal, že ti to taky klo? Těžil štěrk. Počkej, já jsem těšil, minulou hru jsem to zkoušel. Nedostal jsem jediný kick. Ale mě to nedalo kick za hajsi, protože mě prostě připojení bylo ukončení stávajícím vzdáleným hostitelem, prostě fuj. Aha, takže vzdálený hostitel, jo? Ty haksur, tady do mě přišel. Já mám insta heal, si tady splešnu insta heal konečně, no. Co tady útočíme? Jo, on si těží ještě diamanty, takže úplně bez respektu, jo? Tady nebudeme respektovat maravany. Tak to ne. Bylo by dobrý to nějak počítat, já jsem to spočítal, že na nějakých 10 000 coinů budeme potřebovat asi tak 100 insta healů. No, přijdeš, možná to zase kikne. Takže počkat, já jsem jich teď koupil 5, no my to stříhneme, že jo, samozřejmě, to tady asi nebudeme úplně takhle všechno ukazovat. Já nevím, jak počítat ty insta healy, kolik toho koupím. To zestříháš potom a dáš to v tom. No jasně, že to potom spočítám jako editu. Na videu, ale to potřebuji spočítat teď, jo, abych si byl jistý, že těch 10 coinů, 10 000 coinů dáme. Tak se podívej, kolik máš teďka, až budeš mít 10 000 víc, tak... To jde? Jasně. Lomeno coins. Okay. You have now 0 coins. Tak to je podle mě jasný. Ale to se neaktualizuje, ne? Až po areně, ne? No to se asi... Ježiš, já umřu, ale. Ty nemáš full dia? Hoho, já jsem neumřel. Bacha na redky, hej, tak, trochu. Jo, já jsem takový voc, hlavně, že mám plný inventář insta healu, a ne, že bych si to třeba hodil, co? Bacha na redky. Ale teď bych jenom upozornil na takovou zvláštní věc, jo? Měl jsem půl HP, hořel jsem asi 4 vteřiny a neuhořel jsem. Když to, kdybych chtěl full dia a potřeboval bych přežít, tak určitě uhořím. To je dobrý, to bychom mohli dělat tady toto, až bude nějaký zase double coin, víš co, jakože nějaký pro nějaký. To jako někdy je, jo. No na Vánoce třeba, nebo na Velikonoce, nebo takhle. Jo. Jinak já to ještě jednou zopakuju. Tohleto, podle mě jakmile tohleto uvidí vedení Kveplay, tak nás za tohle zabije, smaže kanál a všechno a nahlásí. Takže a to tak běžte jako je to zkusit. Běžte to zkusit hned a jako zase není to úplně zadarmo, že jo? Musíte prostě těžit Gravel, to je těžká práce. To tak jako je to jí, oni to tak vymyslí, oni to tak nastavili, tak jako co by nám za to měli dělat, jo? Jako je tohle zneužívání bugu? A tak to není bug, že jo, to je prostě... Hraješ my jsme odměněni za to, že kopeme ty gravel, za to, že získáváme levely. Za to, že jsme taky kováni úplně bezdůvodně. Ten panč je rozbitej. Ne. Panč je přitahuje místo, aby ho odhazoval, ne? Ono mu to nic nedělá. To máš možná špatný bug, jestli to přitahuje. On má hrní židli a dlouhý prsty, že se drží tomu. On se drží okraje obrazovky a... Jo, ne, co tu tamhle, oni mají... Co to je za most, prosím? A proč ho netrefuju? No až teď? To jsem ho trefil teda včas. I co to je za most? Tak tohle jsem ještě neviděl teda. Ty nedržel. Takový jsem mosty. I kdo staví takový most na bose? Bacha náš, full, bez ničeho, dynamit. Hej, už se obojím. Potřebuji pomoc, normálně. Full Vares. Trade Jarmila, já ti dám aspoň diače splay, který jsem si omlem vycraftil. Já už myslím, že skapal, takže asi nebude problém. No jasně, že skapal, jako já jsem mu nedal moc. A to vypadá docela nadějně, že jsem běžel s tím usnívem na mid. Jo, my nejsme žlutý, já jsem skoro zapomněl, promiň, tady hráči jede. A cože, Honzík majster mi to tady ještě vyžere, prosím. Tak, já si tady splešnu insta healy. Tak. Já mi se naštval. Výborně, teď mám 10 insta healů koupených, takže já si to tady všechno vyházím, ať mám čistý inventář, ale... Zalez. Já vůbec neslyším, jestli hituju třeba, jak to mám, to je docela na nic, jak to mám stumený. Já to supportuju, cože. Tak jo, máme prvních 10 insta healů, 1000 coinů na účtu, já si dám tady firemana, ať trochu je taky zapalujeme, ať se nás malinko bojí. Ježiši. Aspoň. Ježišimare, on tam zase jde bez brnění, bacha oši. Bacha oši, stavujte, ochraňujte krystal, stavujte barikády. On tady nemáme šanci. Chodí přes ten vršek, co tady mám hotové a tady není cesta, on spadnu. Yes, pítka. Ale. Tak už drž lopatou, kámo, tak jo, jenom ještě Petře, jenom takovou věc, abychom si tady uvědomili, tak my bychom teď sice mohli všichni zničit, ale je lepší, když je necháme žít co nejdýl, že jo, protože máme levely z toho, že do nás sem nabíhají.
A je to tak takový zajímavější. Těch 10 tisíc, víš, prostě. No jasný, no těžká práce, 10 tisíc korun. Ty vole, tady normálně, já jsem ten, jak jsi tomu říkal, dělník normálně, tak kopu asfaltku. No. Ale chtěl... Ale chápeš, co to je za parádu, kdybys 10 tisíc vydělal za nějakých 30 minut. Ne, asi. Ty já bych normálně hrál jenom na kvepli. Bych pracoval na silnici furt, hej. On zase spadnu. A jo, trošku špůl já? Nemůžu bojovat ani kvůli tobě. Jinak pokud byste chtěli, tak můžeme příště třeba i zakoupit tady poizny a mohli bychom vytrolit nějakou základnu, protože vidíte, že se to dá rychle nafarmit, tady ty poušny. Zase mě to kýklo, já se na to můžu vysvětlit. Hej, tak je porušený zničit, ne, ať ale nezničí hey, sluky, jo. Ale fakt, co to je zase? To nemůže být za to těžení gravelu, ne? Hej, já jdu zničit. Prostě, to se mi nestává vůbec nikdy do toho. Já prostě těžím. A najednou mi to kýkne, že... Vzdálené připojení bylo ukončeno, teda stávající připojení bylo ukončeno vzdálený hostitel, nebo jaký vzdálený hostitel, vole, ty znamená normálně. A po čtvrtý si těším furt, já, nebo po třetí. Ti dám trade. Jak zahodil ten meč. Mě by zajímalo, kolik levelů takhle by se dal dát maximálně. Kdybych tady třeba 10 minut těžil gravel, tak jestli bych se třeba vyšpal na nějaký 200 levelů. Tak jo, už mám snad těch 20 insta healů, tak já to zase všechno vyhážu, ne? Protože kdybych to nevyházel, tak by se mi to mohlo znova dostat do inventáře, že jo? A mohl bych si myslet, že jsem to koupil, přitom už to bylo, že jo, z minula třeba. Hele, raz, dva, tři, devět, deset, tak jsme na 30. A co ten zelený? Ale jo, on nám zničí krystal možná. Jo, máme po krystalu. Hej, pojď. Pojď sem na střed. Jest to dáš, náš je tady kože nějak jeden a druhý nemá ani full dia, teda nemá boty jenom. Jest, jeden je mrtvej. Dobrý, už sem ani nemusíš chodit. On se dívá na těch čestek. Co pak bys tam chtěl, chlapečku? No už asi nic. Jest, ale jsme jenom tři, výborně. Co se děje? Pojď, pojď, jest. Nemám se portu, sakra. Jo, pojď, tak pojď do naší základny. Tak já bych možná udělal teď po nějaký delší době takovou rekapitulaci. Teď nám uběhla půl hodina od začátku hry a podařilo se nám se tak jako nenápadně zbavit našeho týmu. Jinak já půjdu, ježiš, já netěžím celou dobu diamanty, já mám vlastně plný inventář. Já půjdu opravit krystal, ať mám za to nějaký jíty. Jo, ty, coiny navíc, to se vždycky hodí. Tak přijmi ten trade ale, pane. No, že tě tak já nejdřív opravím. Pojď z ničo. No. Dobrý. Ale je to z toho, dostávám jenom 100 za to opravení krystalu, takže ono v podstatě je to úplně jedno, no. Dík. Takže to už je rychlejší podle mě, že ten gravel na středu, než tady se dělá s nějakým opravováním krystalu. A tak proč ne, počítá se to do statistik, že aspoň tady ta poprava. No to je fakt, no. Tak hele, krystal minus, výborně. Ty to je jenom 100 coinů ze zničení. Jsem měl pocit, že to je fakt nějaký 200 pade aspoň. Na minány to je 200 pade, tady to myslím, že snížili. Na minány je to trochu těžší zničit Dexus. Hej, tak nicméně, já mám teď plný inventář insta healu, takže to budeme jak spočítat. 23, 24, 25, 26. Takže teď mám 40 plus 26, takže teď mám koupených 66 insta healů, což je 6600 coinů. Tak jo, vypadá to, že už se blížíme do finále, zbývá nám posledních 10 minut a já hlavně jsem tady konečně nazbíral, počka, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jo, vychází to, už snad mám celkem 100 insta healů koupených, což znamená, že minimálně jsme si snad vydělali 10 000 coinů za tuhle hru, jo, tak počkat, co teď? Tak no, já, počkej, počkej, jo, já tady mám 400 taky... 40 levelů a budu spawnkillovat s Luckyho. Ne. Já mám tady 400 taky diamantů, takže s Lucky mi tady půjde ničit teď krystal a já ho půjdu operovat. Jinak já jako, my tady spekulujeme o tom, jestli za tohle není nějaký ban nebo něco takovýho, ale ono jako těžko říct, protože v pravidlech se asi úplně nepíše, že jako... Nebo píše? Píše se tam něco takovýho, že tady nesmíš těžit gravel, nesmíš si kupovat poušny? Píše se, že pokud je na sebe nějaký bug, tak ho musíš nahlásit a ne ho zneužívat, protože za zneužívání je ban, ale to není bug, to je nastavení hry prostě, chápeš? Pojď ti zkazit, Jamon. Pojď ještě, poslední. Tak. Mám ještě 36. Přesně 50! Chtěli. Kolik máš? 36. Mašum, 12. Tak pojď ještě, pojď ještě přitěž. Pojď, já to zničím ještě na coiny. Nebo ne, to jo, ty dostáváš taky vlastně coiny za tohle, co? A můžu tě teď zabít? Ne, počkej. No, neníš mu, hlavně mu neníš krystal, počkej. Jo, jo, ale můžu tě zabít, Sluky, jo? Jo. Jo, říkáš tak jako jo, asi mě chceš zabít. A mě neskoť, nemáme krystal, sakra. Ježiš, jen upadlo do vojdu, a to je jedno, ty itemy už stejně nebudeš potřebovat. Máme posledních 7 minut, fakt jako, jak říkám, běžte hned, protože... Já to budu základ, jo? Teda. Tohle bude tak za den už zrušený, nejspíš, ale... Jestli tohle to vidí vedení Kvéplej, tak my se omlouváme, jestli tady ukazujeme nějaký bug, ale...
Jako prostě takhle je ta hra nastavená, no. To je jak kdybychom tady těžili celou hru diamanty. Nebylo to vůbec nic lehkýho. Takže myslím, že ty coiny jako v podstatě dostáváme za to, že jsme tady odvedli nějakou těžkou práci. Hlavně ty neníš ten, krystal, že jo, ty coiny nemáme. Tak to ukončíme? Ne, vát, já nemůžu vypít strenčku. Jak to? Počkej, dej mi. Mě nějak zabugovali, hoši. Jsi nějak zabugovali. Tak já to zničím, ne? Ukončíme ne, počkej, to. Ne, počkej. Minutu, to nejde, počkej, vidíš, počkej. Že se ty gily tam... A jo, jde to. Ta resistance ne, jednou se to tam nestělo dát, ta resistance. Vy mě já by ho to ještě nekyklo, aby to neskončilo. Ne, počkej, minutu. Mám tu dvojkovou strenčku. Tak počkej, ještě ukážu ty šípy, tady tu skrýš šípů. Dívejte jo, dívejte kolik šípů jsme tady natěžili jo, veď. Tady to není plný, ale tak samozřejmě většina těch šípů se nám nedala do inventáře, protože jsme měli plný inventář šípů. Ale podívejte se, tohle je jakože docela hustý, to teď kdybych zničil ty čestky, tak to úplně schodí celý server. No to asi ne, ale jako, myslím, že trochu by to asi lagovalo. Můžu to ukončit? Jo. Ne, proč to zničil ty? Ty. Protože můžu, 10444, kamo. Hej, zakoupení itemu u čarodějnice, 9600, hej, tak jsem to špatně spočítal nakonec. Zakoupení 9100. To nevadí, tak jsem to špatně spočítal, dobře, tak asi mi nejde matejka. Ale 12171 coinů celkem. Kolik máš ty? 10444. Yes, takže si to dal taky a sluky ty jenom za to. Co tam... Já 1441, což je taky dobrý jako. Jo, na to, že... Takže jsem si bránil vojsku. Mám Crystals Repair 9, Crystals Destroy 2, jako fakt pěkný, jo. Já půjdu na lobby a ještě si to přečtu jednou. A tak schválně, jo. Vytěžených diamantů 985. Když to vydělíme 5, tak to jsem za celou hru natěžil... A... Já mám 710 coinů za 7. Já jsem vytěžil 195 diamant, nebo počkej, 190, no prostě 190 něco diamantů, skoro 200. Lol. Potom 9krát jsem opravil krystal. Odehraných 5 minut na mini hře 110 coinů, protože jsme odehráli 50 minut. To nám měli první místo zabíjení 200, zabití 224 coinů, no tak to je na nic. Jo, vyčení krystalu 100, vyhrá 200. Tak jo, my bychom to tady asi ukončili. Doufáme, že jsme vám ukázali něco takového zvláštnějšího, něco co jste třeba nevěděli. No asi určitě jste to neviděli, protože o tom nevěděl možná tak jeden člověk a kolem něho možná nějaká menší skupinka. No nic, tak my to tady asi už fikneme. Budeme moc rádi za každý like, za každý komentář, co bychom třeba mohli vyzkoušet příště, nechci říct zneužít. Jako takhle je to fakt nastavený, já se ještě jednou naposledy se omlouvám, jestli jsme zneužívali nějakýho bugu, ale prostě doufáme, že takhle to bylo nastavený schválně. Tak jo, užijte si těžení na Crystals a zatím čus! Ahoj.